Vážení cestující, osobní vlak číslo 2532 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Benešov u Prahy. Pravidelný příjezd je 12:37, přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12:38. Osobní vlak číslo 2532 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Benešov u Prahy, který dále pokračuje ve směru Praha-Hlavní nádraží, přijíždí ke druhému nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2535 linky S9 společnosti České dráhy ze směru Praha-Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 12:51 přijede prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Strančice, pravidelný odjezd ve 12:52. Osobní
2, číslo 2035, Rindy S9, společnosti České dráhy ze směru Praha-Hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Strančice, přijíždí k prvnímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.
612.